Dobrý den. Dobrý den, prosím vás, paní úřednice, já jsem nějaký Petránek. Ano. Eduard, jo? Ano. A já mám tady vypučenou chatu od kamaráda Finka. Ano. Je to asi hodina pěšky odtuď a já čekám strašně důležitý doporučený dopis. A kamarád Fink povídal, že se zde nedoručuje pošta na chaty. Ne. A tak já jsem si nechal ten dopis poslat sem. Ano, to jste udělal. Jo, jak říkal takže, Fink právě, tak ano. Ano, takže rekomando. Rekomando. Ne, ale ne Fink, prosím, Petránek, Petránek. Já Petránek jsem, kamarád to je Fink, já jsem Petránek. Promiňte, pane Petránek. Ano, to je právě mezi náma. No, malý moment, máte občanský průkaz? Ano, jistě, no, samozřejmě, tak občanský průkaz. Já jsem si ji připravil. Já počkám, to je dobrý. Na té chatě, kamarádově. A zdá se, že ji nemám. Jsem si ji dal do kapsy a tady mám vizitku, ale svoji. No to ne, to jsem ji mohl najít, že jo, taky, no, to je pravda. Tady mám, počkejte, to je účet z prádelny, to vám taky není splatit. A já už vím, paní, já už vím. Sláva. Já jsem si vzal jiný kabát po to, víte, ona. Ta legitimace v tom druhém kabátě, no, to nějak uděláme, ne? To je mi ale líto, pane Petránku, ale bez ověření totožnosti já vám doporučený dopis vydat nemohu. Neuděte, to ne, no, to budete muset přinést, ten no, jo, ale paní, průkaz. Ono je to na tu chatu teda 4 kilometry a ty už jsem ušel a teď 4 pro ten průkaz tam, a zase 4, to už máte 12. A to budete muset zpátky ještě, zpátky takže to je 16. To už nebudu, to už. Ano. A nemohl bych vám napsat takový nějaký místopřísežný prohlášení, že jsem to já a že. No bohužel, bohužel, ale jsme tu do 4. Ježiš, jenom. Jenom. Až. Tak naschledanou. Ale co to vidím? Kdo to tu kráčí? Jitka Zelenková, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. To je náhoda. Vy jste, jestli se tedy nepletu, no, vy jste pan Heřmánek. Teda vy máte paměť jako slon. Petránek, skoro jste se trefila. A kde se tady berete? Ale zrovna jsem zaparkovala. Kde? Za parkem. No, to mě mohla. Já totiž mám kousek odsud tady dneska vystoupení. No, říkajte v téhle díře. Díře. No, víte, my zpěváci si dneska nemůžeme moc vybírat. No jo. Tak v Paříži jsou proti nám odbory. Hmm. V Las Vegas mafie. A tady mi slíbili domácí Jitrnice. Hergo, to bych si taky dal. No. Ale co vy tady, pane Heřmánek? Ale prosím vás, já tady mám vypučenou chatu, víte, asi hodinu odsud, a já jsem si nechal na poštu poslat doporučený psaní, ale strašně důležitý, jo. No, jenom, že jsem si zapomněl občanský průkaz, tak si pro něj musím dojít, a ono je to 4 tam a 4 kiláky, no. A hele, paní Zenko, vy byste nemohla se mnou skočit na tu poštu a říct, že mě osobně znáte, jo, jako. Nemohla, no. Strašně ráda. No, pospícháte, ale no, to je jasný, no. Časný, no. No, tak zlomte vás, naschledanou. Já jdu, abych to stihnul do 4. Ono. Ono, stejně Bůh ví, jestli ta ženská na poště si by na ní dala. Třeba uznává jenom Simonovou, že jo? Dámy a pánové, Jitka Zelenková. Když má léto žár, slunce je v nás a vítr spí a spí i čas, to si říkám i já. Svět je báječnej kout. Když se snáší sníh, jak bílý prach, a jdu se ohřát přes málen práh za
se říkám i já. Svět je báječnej kout. Když vidím nebe s duhou, jak s velkou reklamou, ruka chytne druhou a pak se nesklamou. Když se smí přátelství a může se cít, chvíli se zdá krásný žít. Když chápem se víc, slunce je v nás, i když je déšť či půlnoční mráz. To říkám i vám, svět je báječnej kout. Proto říkám i vám, svět je báječnej. Když vidím nebe s duhou, jak s velkou reklamou, a ruka chytne druhou, a pak se nesklamou, když se smí přátelství a může se cít, chvíli se zdá krásný žít. Se víc, slunce je v nás, i když je déšť či půlnoční mráz, proto říkám i vám, svět je báječnej kout. Já říkám i vám, svět je báječnej Takovýho plácání si nezasloužíme vůbec, zvlášť když chceme plácat my taky, ale já vám všem přeju dobrý večer, přátelé. Dobrý večer, kolegyně. No tak dobrý večer. Dobrý večer, jak se máte? Ale ani se neptejte. V poslední době to za moc nestojí. Představte si, minulý týden jsem ztratila peněženku. Hned na to klíče, ale nejen to, od bytu. Nechte to, co vy to vykládáte, prosím vás. Vy jste se mě ptal, jak se mám. Podívejte, Bohdalová, když řeknu, jak se máte, jo, tak to se neptám, co jste ztratila nebo našla. To je zdvořilostní fráze, jo. Když řeknu, jak se máte, máte říct děkuju. A co vy, jak se vede? Ankor infoa. Vás? No, chajn mám. Dobrý večer, kolegyně. Jak se máte? Děkuji. A co vy? Jak se vede? Děkuji. No, to je bezvadný rozhovor. Takovej ryze televizní. Pokecáme si, ale dohromady se nikdo nic nedoví. To už mi připadá logičtější ten starý vtip, jak si sejdou dva sedláci a ten jeden má na provaze kozu. A ten druhý povídá, nazdárek, tak co, jak se vede? A ten s tou kozou povídá, a co pak, o to, vede se dobře, ale málo dojí. To je na tom logickýho. To je na tom logickýho, to je blbost. Já se vás zeptám, jak se máte,
Tak já se ptám s upřímný starostí o vaše blaho. Mě totiž zajímá, jak jste na tom. Víte? Jak jsem na čem? No, co? Jak jsem na čem? No, tak, tak vůbec, aha. Jo. Co doma? Co doma? Co doma? To jsem si říkal, dlouhý leta jsem si říkal, vždycky tak uhodila sedma, až jsem si řekl, co doma, a hned jsem vystřelil, ale v poslední době si domova vážím. Dokonce jak roste to inkaso, můžu říct, že mi domov drahej. Vy máte... Vy máte nějaký ekonomický problémy? Ne, prachy nemám, ale... Ekonomicky, já spíš mám takovou ekonomickou lítost. Yeah. 40 let nám říkali, že až vybudujeme komunismus, jo, takže bude všechno zadarmo, dokonce údajně i pro nás nestraníky. A Bázo najednou ten projekt nějak nevyšel nebo co a za všechno se furt bude platit. No se, smíšte se s tím, že peníze budou vždycky vládnout světem. No, s tím já bych se smířil, ale kdybych se mohl na té vládě trošku podílet taky, rozumíte? Podívejte, a co kdybyste zkusil žít trošku skromněji? Jsem zkoušel, to je hrozný. Ale... Vzpomeňte si, jak žili naši předkové. Maso měli jednou týdně, po jídle pili H2O a večer si rozsvítili, jenom když něco hledali. No. Oh. To byste mohl až těm prapředkům, co žili v jeskyních. Ale jedli všechno syrový a víte, kolik ušetřili za plyn? Hejte, když nemám peníze, nestačí jenom vzdychat. Musím taky něco podniknout. No jo, ale co? No, co? Práci nemám rád, no krásně umím, to mě vždycky chytnou a v loteriích nemám štěstí. Jestli vy nemáte něco společného s tím starým Patrikem Black and Whiteem z Aberdeenu. No ten den co den chodil do kostela a modlil se, pane Bože, dej, ať vyhraju. Ať aspoň jednou vyhraju. A když takhle škemral po 50. pán Bůh k němu promluvil. Patriku, neslo se kostelem. Vidím, že jsi velice pobožný. A tak bych ti tuze rád vyhověl. Ale musíš mi taky trochu víc vstříc. Kup si někdy los. To byl kolegyně Scott, já si losy kupuju, mě je to jenom pech. Kdyby z 10 losů jeden jediný nevyhrával, jo, tak já ho mám určitě, to je ten můj. Jo? Vidíte, a jsou lidi, že vyhrávají velký peníze. No, to jak by jinak mohli přihazovat v těch aukcích, že jo? No jo, no, je to pravda. Já jsem tuhle četla v novinách, že jistý našinec vydražil pivovar za 330 milionů. No to mi neříkejte, že to mohl vyhrát v loterii. To asi ne. No. Všecko ne, něco bylo ze Skořápek. No to asi. Ale jsou jednotlivci, že skutečně mají kliku jak od mandlu, jak se říká lidově. Yeah. Vedle u nás v domě nějaký záděra. Přišel domů takhle a Mírnik Zlínik povídá ženě, která byla v prádle, povídá, Maško, hoď si něco na sebe. Yeah. Já jsem vyhrál milion. No. A ona to ví, to ježišmarja, no fandom, milion, taky. Co já si teď na sebe vemu, žena milionáře? No, a on povídá, to je úplně jedno, hlavně se oblíkni a vypadni. No. Jo, to jsou případy. Doufám, že vy jste taky milionář. Jo, já mám milion starostí. Ne, vy máte milion řečí. Až po vás, kolegyně, až po vás. A já, podívejte, já dovedu být stručný, když je třeba... Já teď naprosto lapidárně uvedu další číslo. No. Dobrý večer. Dobrý večer, a já mám pocit, že už jsme se zdravili. Kdybyste mě laskavě nechala domluvit. Dobrý večer, kvintet. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka, jo je to tak. Třeba je to k nevíře, že z biskupa Putna dělá uhlíře, jo je to tak. Třeba je to k nevíře, že z mnicha dělá Kutna a taky krumíř rytíře. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka, kdo je to tak?
lidí. Do Pranic nečeká, a je to tak. Do kapac jsme na chlapi, až do paty. Nikdo neví, kdo je chudý a kdo je bohatý. Fraku každý věří. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka. Kdo v hodrech čeká na štěstí, ten se načeká, jo. Ten se načeká. Thank you.
jsem vám povídal ten vtip o tom nahluchlým, jak přišel k ušaři. A ten ušař mu povídá, pijete? No a ten dotyčný povídá, a co máte dobrýho, pane doktore? To už jste mi povídal. Já to neznám. No tak. Jsem to zapomněl možná, víte, ale já vám chtěl říct jiné. Já jsem vám chtěl říct, jak taky ten ušař povídá, pijete? Jo. A ten pacient na to, no tak já si přihnu rád, pane doktore. A ten odborník povídá, tak nepijte a budete slyšet. Jo. A ten pacient povídá, to se na to vykašlu, pane doktore, máš to, co piju, je daleko lepší, než to, co bych mohl slyšet. Mně se tady zdá přinejmenším nevkusný dělat si legraci z nedoslýchavých. Zejména, když vy sám jste hluchej. Jak prosím? Jak ta bílá kopřiva, hluchavka. To je nevkusný tohle, to je nevkusný. Já na tom nejsem náhodou tak nejhůř. Připouštím, že můj sluch není prvotřídní kvality, ale furt ještě slyším něco, co chci. Já jsem byl tuhle zrovna taky u ušaře tedy a narvaná čekárna. Otevřeli se dveře ordinace a sestra povídá další, prosím. Já vletěl do dveří a ona povídá, pardon, jste na řadě? Já povídám, ne, sestro, nejsem, ale jsem jediný, který vás slyšel. Pokud teda nedoslýchá starší člověk, že jo, jako jste vy, jo, tak to je normální, ale já mám strach o ty mladý, že ohluchnou z těch decibelů. A to se nebojte, organismus člověka se přizpůsobuje podmínkám. Jo. Já jsem přesvědčený, že ty rock'n'rollový generace už se rodějí s vystuženýma bubínkama, mami. Ale no jo, ale stejně nepochopím, že vydrží třeba 4 hodiny v takovém kraválu. No tak já bych neříkal kravál, když jde o hudbu. No tak pardon. A že 4 hodiny, víte, to je relativní. Pro někoho je to moc, pro někoho málo. Pojďte, kolegyně, vezměte si Wagnera, teda Richarda Wagnera. No klidně, kdyby mě chtěl. Ale jo, jemu už na životě nezáleží. Takový Richard Wagner, když je někdo fanda na Wagnera, tak splivne soumrak bohů, to je opera, víte? Jako budulínek jednohubku. Jo. Ale já jsem na to koukal, nedávno to šlo v televizi, ten soumrak bohů. A je to teda hezký, jo, hezký, je to moc hezký. Je to, já bych řekl, typický Wagner, jo. Ale ono se to trošku jako když vleče, víte? Jo. Já jsem se vám podíval takhle v 11 na hodinky a ono bylo 8:45. Vy asi nejste moc muzikální. Ale že? Jo, a na kratší to věci. Já jo, to já jo. Já mám dokonce doma piano. Jo. A pořád s otevřeným víkem. Proč? No, kdyby mě někdy napadlo učit se hrát, víte. Aha, ale takhle otevřený piano je i jinak užitečný. No. Tuhle vám přišla ke mně jedna známá a omylem si sedla na klávesy a vyjekla, Ježišmarja, 2,5 oktávy, od zítřka musím začít hubnout. Já znám ženskou, ta má 3. Ne, ale hodně ta si koupila bikiny nedávno, yeah. Už na léto, na příští, jo. Yeah. A takhle si je doma v kuchyni zkoušela. Yeah. A ten její na ní kouká a povídá, poslouchej holka, ty bikiny pro tebe nejsou vhodný. Víš, on bikiny, to je ostrov a ne světadíl. Ta, jak poznala teda známa, ty 2,5 oktávy, tak tomu ještě měla naklepaný uši. No jo, to se rozumíte? Neříká, pozor, to se neříká naklepaný uši, ale ona měla zřejmě hudební sluch, absolutní patrně. No a taky jo? Naklepaný uši. No jistě, no, absolutní hudební sluch má například i náš další host, klavírista Rudolf Rockl. Jo. Ježiš, no nazdar, zase nějaký rock'n'roll, jo. Ale žádnej rock'n'roll. Rudolf Rockl nám zahraje klavírní parafrázy na velice krásnou píseň, kterou známe od Paula Simona. Kdykoliv slyším její název, tak si vždycky říkám, něco takového bychom u nás potřebovali.
a honem. Jo, a jak se to jmenuje? Most přes rozbouřený vody. Rudolf Rockl. Končí. Každá prý však sobě cíl svůj skrývá. Někde v dálce každá má svůj cíl, ať je pár mil dlouhá, nebo tisíc mil, veď mě dál. Cesto má, veď mě dál. Vždyť i já, tam, kde končí, veď mě dál, cesto má. Chodím dlouho po všech cestách, všechny znám je, jen ta má mi zpívám.
zakopávám na ní tisíckrát. Plná žáru bývá a jindy samý chlad veď mě dá. Napíšu křídou jména své a pod něj díky všem, kdo měl mě rád. Písně své, co mi v kapsách zbydou, dám si bandou crčku hrát a půjdu spát, půjdu spát. Veď mě dál, cesto má, veď mě dál. A já mu povídám, mladej, já vám to místo ještě neslibuju, ale na náš počítač jste udělal velice dobrý dojem. Hele, prosím tě, jak je to u vás s tou delimitací? Teda pánové, s váma je zábavička, holky, oni si to vyprávějí o práci. No, to mě nevadí, ale já nemám co bumbat. No, až mi někdo nalej. No ano, nalejte ji někdo, prosím. Já myslím, že už je nalitá, Helena. Náš moralista začal horlit proti alkoholu. No. To dělá vždycky, když se domaže. Rudlon nezlopí, dyť je Silvestr. Helenka je náhodou roztomilá. Helenko, pojď si stoupnout. Ťuknout. Helenko, pojď tady. Pojď. Kočičko, nalej si. Hráčko, cichu. Já tě varuju. Si budeš dělat do mý ženy, já ti předechám. Pánové, mě tady nějak chází sranda. Ale no, dobrý, no, Hraně, chybí sranda. Co je, nevím, no. Udělej smutnýho zajíčka. No. Budeme tančit. Ano. Prosím vás, musí to být tak nahlas. Když baráků chtějí spát, tak ty lidi, ježišmarja. Lidi, prosím vás, nalejte to tak nahlas. Moment, no to lidi chtějí spát. No dobře, že chtějí spát, dneska je Silvestra. A co Silvestra? Dneska je Novej rok. A na Novej rok musíte půjčit rok. Ne, já nechci v rok, no chci šampón. Počkej, moment. Moment, já musím. Otevřít flašku, bacha, na mdělovou ránu. Tak panstvo a konec. Já myslím, že už to stačilo, že to bylo dost. Lidi v domě chtějí chrnět, já už taky ne. Končíme panstvo, je mi líto. Helena, už toho pití. Končíme panstvo. Vemte si předsvědní kabátky a domů a ven. Všichni. Ven a potichu. Potichu, no jo, fajn, ale ticho. Ticho na skone. Ticho. Pokaždý tenhleta. Ne, prosím tě, 3/4 na 3. No. Zaplať pánu, že jsou pryč.
Ale teda... Nevidím na oči vůbec. Rudlo, já ti řeknu, já jsem tě ocenil. Ale no tak. No co, že jsi hnal jak Žižka Kozáky. Ty to kecáš, prosím tě. Žižka Kozáky, to je taky... Ježiš. Já jsem chtěl říct křižáky. Ne, vážně ne. Rudlo, ty jsi se zachoval jako chlap. Ale no, tak. Už jen ty, Horáčkovi si vyhazovat neměl. Ale jak nebudu dělat výjimky přece, já taky nevím proč, jsou nám nějak důležitý nebo co? No, no, to tut. Já jenom, že jsme u Horáčku. Dní mi v uších zní, já nevím proč, Bůh ví, kde zaslechnu té prosté la-la-la. Je to jak nic, pár not nic víc, a přece mě to nudí, zpívat si už posté la-la-la. Tu notu dám, teď taky vám, a každý sám, ať v praxi posoudí to moje la-la-la. Text nemá vadu, pokud vím, nikde verš a nikde rým, jen to známe la la la. Snad těch pár not vám přijde vhod, když místo ody tady unisono zazní la la. Ten, kdo má chuť, ať vypne hruď a buď jak buď si pěkně v rytmu s námi zpívá la la la. Song má švih a řekla bych, že byl by hřích dnes nedat šanci hromadnému la la la. Text umí každý v zápětí, žádný souboj s pamětí, jen to známe la la la. A řekla bych, že byl by hřích dnes nedat šanci hromadnému la la la. Text umí každý v zápětí, žádný souboj s pamětí, jen to známe la la la. Text umí každý v zápětí, žádný souboj s pamětí, jen to známe. Thank you.
Představte si, jo, že jeden můj skoro 70-letý známej se zamiloval do 20 let. No a? No ale co je nejhorší, on si ji chce vzít. A co je na tom strašného, prosím vás? Ano, tak prosím vás, to jako kdyby se zamiloval prosinec do máje. Do máje. No dobře, no. No tak prosím, prosinec utrhne sladký květ jara, že jo? Ale co může čekat máj od prosince? Mikuláše. No to je jedině, no to je jedině. Ale... Všimla jste si teď, co je na trhu, takhle prodávají Mikuláše, no, většinou západní provenience tedy. To asi víte, že jsou země, kde místo Ježíška naděluje Mikuláš. Teda no oni mu vím, říkají různě v různých Santa zemích. Klaus, Santa je, Klaus naděluje je, taky, no. A ten, Děda Mráz naděluje zase no, jinde, jo. No, no. Nikolaus, jo. No, a ve Francii svatý Noel, Père Noel, Père otec Noel, Noel, ano. No a tento má namáhavý teda, jako většina těch Mikulášů zahraničních, on musí s tou nadílkou komínem. No, komínem, představte si. A to mají, Francouzi mají takovou anekdotu, jak ten Père Noel takhle tím komínem a krbem vyleze do takového krásného budoáru, jo. A tam leží na kanapi nebo na čem krásná, spící, mladá dívka, úplně nahá. Jo. No, ten kouká, ten otec Noel, že? Od hlavy k patě jí teda rekognoskuje a povídá si v duchu. Tak teď mám dvě možnosti. Buď přestanu být svatý, a nebo se tím komínem nedostanu zpátky. To je výborná. Já tomu nerozumím. A to je dobře, to je dobře. Chválím vaši cudnost. Ovšem s touhle neprůstřelnou cudností radím vám, nekoukejte na televizi, až tamto s cudností už dlouho hapruje. No, já jsem si všimla jistý liberalizace, ale víte, že se jí dá využít při výchově dětí? Prosím vás. No, to se dítě uprostřed noci probudí a přicupitá do pokoje, kde se rodiče zrovna dívají na tuty fruty. No a co udělá maminka? Vypne rychle bednu. Jo, to by tatínek dál nepál. Maminka řekne, miláčku, běž rychle spinkat. Podívej, ty slečny v televizi jdou taky do postýlky, už jsou napůl slečeny. No jo, ale... Drahá no, kolegyně, já nemyslel ptuty, fruty, to je no, lipovej čaj. To je vyloženě jako no, erotický no, film. No právě, takový... Tak, ty jsou podle mě spíš pro námořníky. Proč pro námořníky? No víte, jak dlouho je takovej námořník odtržený od milostných rozkoší? No, jo. No ty nemít na lodi video, tak by úplně mohli zapomenout, jak vypadá taková odstrojená ženská. No jo, to je pravda. No. Oni jsou dlouho, ty námořníci, no, jo, na tom oceánu, že? Jo. Kolikrát i 3/4 roku. A... I rok? No. Ale oni naštěstí, teda jo, kromě videa, mají dneska už na těch lodích i telefony. Telefon, jo? No, no, bezdrátový samozřejmě. Jo, také, já myslel, to tahají. No ne, to by musel... To by nešlo ani. No takže si můžou zavolat domů manželkám, nebo si můžou domluvit rande na příští rok, že jo? To takhle jeden námořník z širýho oceánu volal domů manželce a povídal, miláčku, v pátek ve 2 hodiny ráno přistaneme u nás doma. Yeah. Já už se tě nemůžu dočkat, se mnou to přímo lomcuje. No tak. Tomu nerozumíte. Ne, nerozumím, ne. Se mnou to přímo lomcuje, ono by bylo nejlepší, víš, darling, kdybys přišla v 2 ráno do přístavu s nafukovací madrací. Yeah. A ona povídá, dobře, tak já přijdu, ale... Hoď sebou, ať tě nikdo nepředběhne. Ona teda řekla, ať tě nikdo nepředběhne, jako posledně.
Ale koukám, kam jsme se to dostali od Vánoc, víte? No ale to zaplať pámbu. Já si Vánoce připomínám strašně nerada. Nerada? No jistě, Vánoce jsou samá starost. To máte psaní gratulací, vymýšlení dárečku, fronty v samoobsluhách. Já jsem nedávno v jedný stála, čekám na vozejček a slyším reptat dvě Rumunky. Rumunky? No jakože to je hrozná organizace a když jsou tady takovýhle fronty, takže to mohli zůstat rovnou doma v Timisoáre. No a před nima se na ně otočila ženská, co stála právě před nima a povídá, počúvajte, však my jsme vás k nám do Čech Veruně volali. Dobře, když nemáte ráda Vánoce, tak já nebudeme mluvit o Vánoce. Ne, ale my už nebudeme mluvit o ničem. Já už se nemůžu dočkat Karla. Kolegyně, ale Karla už bylo. Ale Karla bylo, Karla je, Karla bude, já myslím Karla Černocha. Aha. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak tě, Karle, vítáme zase jednou v Televariete. No, ty už dostáváš kytky před vystoupením. Ne. Tyhle ty jsou pro vás. Pro nás? Pro tebe. A ty, my nemáme... Počkej, ale my nemáme svátek. Ale zaplať pánbu narozeniny. Ne, máte. Jak bylo nezvratně zjištěno v televizních análech, tak je tomu právě 35 let, co jste se spolu vy dva poprvé objevili na obrazovce. Jo, to je pravda. Života, no tak děkujem, no. Je to přece. No, je to pravda. No, to se mi nezdá. Ale no, to je pravda. Ne, to se mi nezdá, já jsem musela být aspoň takhle malý dítě. No jo, ale moc jste nevyrostla od té doby. A moment, já jsem rád, že vám můžu k tomuhle maratonu gratulovat. Zrovna teď, v tuhle chvíli. A nejenom gratulovat, ale popřát další výdrž. Karle, my ti děkujeme. Děkujem. Já chci pušinku. Jo, pušinku. Tam jde. On Karel teďko obchoduje taky, jo? Tak třeba mu přišlo zboží. Karle, musíš zpívat taky. Zpívat. Dneska máš kšeft tady. Jo. Je modré a zářivé ráno a dívky jak loukou si jdou. Je krásnější jedna než druhá a vyšli si za pohodou. Tak zvláštní a sváteční ráno, kdo přivstal si má kam jít. Dnes chodníky kvetou, slunce stoupá a den jako šperk může být. Úsměvy jsou v té písni raní, já na potkání smím si je brát. Máma ty náta cestou rozevláta, patří té jediné, kterou mám rád. Máma
patináta, cestou rozvláta, patříte jediné, kterou mám rád. Já jsem tady paní dneska jednou byl, já jsem Petránek. A vy už jste tady jednou byl, nebyl? No, já jsem neměl občanský průkaz. Tak to byla chyba, To byla chyba, a 12. No a to budete ještě muset. Já čekám důležitý doporučený dopis. Ano. A já jsem si přinesl. Ten občanský průkaz, to je dobře. Takže Petránek Eduard, ano, děkuji. Tak to máme. Tak zatím tady nemáte nic, pane Petránek.